Já děkuju také za slovo, děkuju za pozvání. Moje téma je teda prekarizace práce. Možná několik poznámek na úvod. Zaprvé teda nejsem sociolog toho druhu, že bych pracoval pouze s nějakými pevnými daty nebo empirický sociolog, který spíše se zabývám teoretickou prací. Takže z velké části to, co vám dneska budu říkat, nějakým způsobem čerpám z textuálního přístupu. Jsou to prostě navazují na analýzy kolegů a kolegyň ze západního okruhu. A proč si myslím, že to téma prekarizace práce je důležité, protože zároveň kromě toho, teda, že jsem zaměstnancem Centra globálních studií, tak také jsem již docela dlouho mluvčím iniciativy ProOut, což je jedna z těch iniciativ, která tady se snaží nějakým způsobem problematizovat a jaksi bojovat s tím neoliberálním diskurzem a s neoliberalismem obecně. To znamená, že když jsem si kladl několikrát otázku, jaký je ten subjekt, který vlastně ty antineoliberální síly mohou se pokoušet nějakým způsobem uchopit nebo vlastně artikulovat, tak jsem velmi dlouho takový subjekt nenacházel. A domnívám se, že právě prekariát, jako nějaká výsledná třída, by tím subjektem být mohla. Jestli to tak skutečně bude, jestli se vyprofiluje do klasické společenské třídy, nevím. Spíš se domnívám, že to klasické ne, ale to, že začíná některých znaků třídy skutečně nabývat, se vám dneska vlastně pokusím nějakým způsobem zprostředkovat. Domnívám se totiž, že je potřeba, kromě toho si ty věci jasně říkat, tak je třeba si uvědomit, že se nacházíme v určitém stavu války o diskurs, a to o diskurs výkladový, o to, jakým způsobem se o nezaměstnanosti, o politice, jakým způsobem se o ní mluví, hovoří a analyzuje se. A je potřeba si některé věci vyjasňovat vlastně opakovaně, takže některé věci možná zazní po několikáté. Jaká je situace současného kapitalismu? Není čas, že jo, teď v tom jednom mém vystoupení to pojmout nějak celkově, takže jenom několik takových základních bodů. Domnívám se, že již od těch 70. a 80. let jsme svědky rozpadu éry jistého kompromisu mezi kapitálem a prací, kdy ty dva pojmy teď používám ve smyslu označení určitých společenských skupin ve společnosti. Ta zlatá éra byla charakterizována právě tím, že vznikaly v různých variantách a s různými odlišnostmi kombinace tří základních prvků. Welfarismu, to znamená nějaké politiky sociálního státu, která se snažila vlastně zlepšovat situaci pracujících. Ta hovoříme, to jsem možná nedřel na začátku hovořit, v podstatě o zemích globálního severu nebo západu, jak chcete, to je možné na to podívat mnoha způsoby. Druhým prvkem byl velmi významný prvek fordistické výroby a organizace práce, produkce, ale také organizace spotřeby, který je u fordismu vlastně, jsou ty dva prvky dost silně spjaty. Do značné míry Ford, nebo ten model, který vyvinul, se snažil rozdělovat to bohatství tak, aby zaměstnanec nebo pracující byl schopen si produkt, na kterém se podílí, na jehož výrobě se podílí, také sám koupit. No a třetím prvkem byl samozřejmě právě ta keynesiánská ekonomika, založená na určitém relativně širokém zasahování státu do ekonomiky. Dneska jsme ale svědky rozpadu této zlaté éry a těch příčin je samozřejmě víc. A hlavním projevem je to, že se zhoršuje postavení pracujících. To se pokusím nějakým způsobem ukázat. Zároveň ten další projev té současné situace je jakési obnovení síly neoliberálního myšlení a neoliberálního způsobu vládnutí. A to včetně sociálně demokraticky orientovaných stran. I sociální demokraté postupně, že jo, celá myšlenka třetí cesty, Antonio Giddense, realizovaná Tony Blairem a další podobné věci, se vlastně dovolila určitou erozi toho původního plánu, který měl zajistit určitý blahobyt relativně širokým vrstvám společnosti. A pak tu mám tu poslední větu, návrat starého jazyka. Já tím chci říct to, že najednou se nám jakoby vrací některé pojmy a dají se používat mnohem silněji než před 10 lety. Jsou to pojmy třída, pojmy vykořisťování, pojmy nebo vůbec způsob kritiky kapitalismu. Prekarizace. Podle mého názoru je to soustažný fenomén nástupu neoliberalismu. Je to jakýsi pojem, který se snaží zachytit situaci určitých skupin obyvatelstva, o kterých se jako povídáme.
a snaží se vlastně zachytit klíčové aspekty života lidí, které je možné označit za prekarizované. To slovo prekarizace nebo prekariát vzniká spojením slova prekérní, tedy těžká, obtížná, nesnadná situace, je to adjektivum, a proletariát, což je, jak jistě víte, je slovo, které označuje, které vyvinul Marx s Engelsem, a má to označovat lidi, kteří jsou bezemci, je to z latinského proletarii, že? Ten, kdo je bez toho vlastnictví, bez té vazby k výrobním prostředkům. V tuto chvíli někteří sociologové, například Keith Standing, Ronald Munsk a další, hovoří o tom, že právě prekarizace práce znamená zhoršení podmínek, které se je možné vysvětlovat na několika rovinách, za pokud o tom bude řeč, možná naznačuje vznik úplně nové sociální třídy, tedy právě těch prekarizovaných, kteří jsou ale těžko zachytitelní v nějakých jednoznačných statistikách, nebo nějaký jednoznačný způsob jejich uchopení je prostě těžko v tuto chvíli rozvinout. A zároveň, a to je právě problém, který bych chtěl také na konci toho příspěvku nějakým způsobem otevřít, je samozřejmě obtížná jejich politické uchopení. Jakým způsobem je možné tu prekarizaci práce nebo prekariát zkoumat? V zásadě v sociologii je možné na to pohlížet dvěma způsoby a pohybovat se na určité škále. Buď můžeme weberovským způsobem nebo weberiánsky zkoušet vytvořit nějaký ideální typ prekarizovaného, což je přístup, který je teda do jisté míry v tuhle chvíli dost jaksi abstraktní. A nebo se pokusíme pohlížet na tu situaci jako na proces. Jinými slovy, budeme se snažit zkoumat prekarizaci spíše než prekariát a teprve následně budeme třeba schopni hovořit o prekariátu. Já, když jsem se snažil to vymyslet tu dnešní vystoupení co nejstručněji, tak jsem přemýšlel nad tím, jak ukázat ty hlavní charakteristiky prekarizovaných. A nejsnažší bude ukázat, které jistoty se dnes rozpadají. To jsou jistoty, které se nějakým způsobem ustavily, můžeme se k tomu dostat v diskuzi, právě v době toho té zlaté éry kapitalismu, toho jistého kompromisu mezi prací a kapitálem. A zároveň toto jsou jistoty, které v tuto chvíli jsou nějakým způsobem erodovány postupně, buď záměrnou politickou aktivitou zcela konkrétních politických aktérů, anebo i určitými globalizačními tlaky, které je třeba nějakým způsobem zapracovat do té analýzy, a zároveň je potřeba je samozřejmě nepřeceňovat, ale ani nepodceňovat. Takže jaké jsou ty jistoty, které se dnes rozpadají? Tak první jistota je jistota pracovního trhu. To znamená, jak si rozpadá se určitá záruka, která platila v době sociálního státu, že bude existovat určitá struktura příležitostí, která zajistí adekvátní příjem pro člověka, který pracuje. Druhou jistotou je jistota zaměstnání. To je všechno to, co bychom mohli spojit se zákoníkem práce, to znamená ochrana proti svévolnému propouštění, vůbec jakási regulace, nějaká regulace najímání nebo propouštění a tak dále. Jednou ze skupiny, podle mě zcela specifických pro Českou republiku, prekarizovaných, podle mého názoru, je skupina lidí, kteří jaksi pracují na bázi OSVČ, teda hlavně ti, kteří tak pracují hlavně, ne, protože by to bylo skutečně osvobozeno od nějakých nutností kolem, ale jsou to lidé třeba jako já, kteří zároveň poskytují nějakou verzi práce pro své zaměstnavatele, analytické a podobně. Tak ti jsou přesně ti, kteří vlastně se dostávají mimo jakoukoliv regulace ochrany, najímání, propouštění, protože všechny, oni jsou nuceni, tak jak říkal, buď řeší vlastně vstupovat na trh práce a bojovat o ten kontrakt. To znamená bojovat o ten projekt. Taky si všimněte, a je to jedna z věcí, o kterých se můžeme bavit v diskuzi, jakým způsobem je dneska hodně, nebo jakým způsobem se v tom současném diskurzu prosazuje ideologie projektů, projektového řízení, třeba výzkumu. Nejčastější způsob, jak dneska získáte peníze na výzkum, je, že uděláte nějaký projekt, který ale většinou může být 3 až maximálně 4 letý, takže nevím, jak by takový projekt napsal třeba Kant, když by připravoval projekt svých kritik, že o těch velkých, asi by to od Gačru podle mě nedostal letos, ale uvidíme. Neuvidíme, protože takové věci tak vznikat nebudou. Další jistota, která se rozpadá, je jistota pracovního místa. To znamená zase, je to souvisí s těma otázkama, které dneska se pěšně v tom politickém prostoru
jak si objevují rozpad kariérních řádů, rozpad jistoty toho, že když se dostanete na určitou pozici po určitém době odpracovaných let, tak zároveň se vám zvýší status v tom podniku, to znamená, je tam nějaká jaksi postup na vnitřní hierarchii a zároveň se třeba zvýší i váš příjem. A tak dál, takhle bychom mohli rozebírat všech těch 7 prvků, ale to teď asi by úplně nebyl čas. Důležitá věc, jistota rozvoje a reprodukce schopností. To znamená, rozpadá se, toho jsme také svědky v současném režimu, jakýsi systém, dejme tomu, který bych šlo nazvat jako vzdělávání do školství. To znamená, protože jedním ze znaků prekarizace je to, že se rozpadá identita pracujícího, rozpadá se identita zaměstnání, ta vlastně vůbec neexistuje. Tak zároveň lidé již jakoby, už to prostě není takové to klasické, že člověk vyšel nějaký učňovský způsob studia nebo střední školu, stal se nějakým povoláním, o to povolání po velkou část svého života zajišťoval. Co jsem říkal kolega, dneska je spíš důraz na to, aby lidé byli flexibilně schopni měnit svoje zaměstnání, tedy vlastně své profese. Tohle je takový slavný obrázek, který ukazuje strukturu kapitalistických společností, která je v zásadě velmi jako jednoduchá. Já tady dávám spíš jako ilustraci toho, že dřív, a samozřejmě těch sociologických analýz struktury moderní společnosti je obrovská řada. Existuje obrovské množství různých způsobů třídní analýzy. Ale tím chci jenom deklarovat to, že v tom klasickém kapitalismu jsme byli schopni jakž tak, plus minus, ty jednotlivé společenské vrstvy se řadit do nějaké jasné hierarchizace, podle třeba sociálního statusu nebo podle moci, jo, a tak většinou ty formy moci se samozřejmě podporovaly vzájemně. To, co chci ukázat, je to, že ta současná situace je komplikovanější v tom, že nám už nedovoluje tu sociální strukturu vnímat takhle jednoduše. Samozřejmě, určité základní vymezení platí stále. Stále se můžeme ptát, kdo je vlastníkem výrobních nebo produkčních prostředků a kdo není. Ale pro nějakou hlubší analýzu se mi zdá takové vymezení nedostatečné. To znamená, že je potřeba se ptát, jaká je sociální struktura dnes. Tady v tom slajdu, který se vám tam bude zobrazovat, vycházím z práce britského sociologa Guye Standinga, který dlouhou dobu, po dobu asi 20 let, pracoval pro Mezinárodní organizaci práce a poté, když opustil pozici jako vedoucího jednoho z odborů analytických, tak v současné době působí na nějaké univerzitě v Británii, to nejdůležité, ale vlastně napsal 2 knihy, které nějakým způsobem o prekarizaci hovoří. A obě vychází do velké míry z tého dlouholeté práce v tom ILU. Takže jakým způsobem on vnímá sociální strukturu dnes, o jaké hovoří? Tak hovoří o tom, že nejvyšší společenskou skupinou je elita. Zase existuje spousta přístupů. Můžeme se bavit o tom, jestli je elita diskrétně, zjevná, nebo jaké typy elit existují. Může hovořit o podpůrných elitách, jako jsou třeba ministři nebo politici a tak dál, ale to pro naši věc tuto chvíli není úplně nejdůležitější. Pak je třeba hovořit v těch našich společnostech západu o skupině obyvatel, které se hovoří jako o salariátu. Je to z britského salary, nebo z anglického slova salary, což je něco jiného než wage. Není to jakoby plat za hodinu, ale je to plat za jakoby lidé, kteří je možné zařadit do salariátu, jsou lidé, kteří mají většinou dlouhodobé pracovní úvazky, ta jejich mzda nebo to, jakým způsobem jsou odměňováni, není tolik závislé od odpracovaných hodin, ale spíše od určitých strukturálních pozic. To znamená, je to vyšší management. Může být právě ta jakási skupina politická třída, řečeno slovy analýz, dejme tomu teorie elit a podobně. To znamená, může to být něco, o čem třeba Keller hovoří jako o pomocné elitě. Tu by šlo zařadit možná někam mezi tyhle 2 skupiny. Třetí částí, o které se hovoří, jsou česky řečeno odborníci, ale Guye Standing tam řadí kromě odborníků ještě technické pracovníky. Tady ta jeho analýza je evidentní reakcí na takzvanou manažerskou revoluci, kdy ta klasická marxistická třídní analýza přestala úplně dobře popisovat situaci ve chvíli, kdy se objevila specifická skupina řídících pracovníků, kteří ale nebyli v nějakém
majetkovém poměru z hlediska produkčních kapacit dané továrny. To za chvíli, kdy vznikla ta manažerská, specifická manažerská třída. A zároveň mezi odborníky ale patří obrovská šíře lidí, jako jsou různí experti, různí technický podpůrní pracovníci. Jsou to lidé, jak říká Guy Standing, kteří milují projekty. To jsou ti lidé, kteří bojují o ty projekty na tom svém specifickém trhu práce a snaží se vlastně získat dvouleté, tříleté, konkrétní, zcela jaksi organizované úkoly, nikoli v nějakou dlouhodobou pracovní pozici. Další skupinou, o které můžeme hovořit, jsou tedy pracující nebo zanikající třída dříve dělníků, potom ta pracujících. To jsou lidé, kteří pracují v klasických zaměstnaneckých poměrech a dejme tomu v výrobním sektoru převážně, ale ne jenom. A další skupinou je potom skupina, o kterou dneska vlastně nám jde, a to je ta skupina prekariátu. Já zcela záměrně ty skupiny se překrývají, protože se domnívám, že jedna z charakteristik této globální sociální struktury, která samozřejmě v jednotlivých státech může mít určité specifické prvky, které třeba bychom museli analyzovat podrobněji, tak ale jedna z hlavních charakteristik je ta, že je relativně snadná prostupnost mezi těmi jednotlivými skupinami, a to hlavně směrem dolů. To znamená, že v zásadě spousta odborníků může velmi snadno skončit v té vrstvě toho prekariátu. A velmi často vlastně životní situace lidí, kteří patří mezi ten Guy Standing mluví o té skupině jako o professions, což je spojení slova profesionálové a technici, tak velmi často končí právě v té vrstvě prekariátu. A pak jsou to ještě dvě specifické skupiny lidí, o kterých hovoří Guy Standing, to je lumpen prekariát. To znamená, to je to, co dřív bylo označováno tím pojmem underclass, to znamená jakási podtřída. Lidé, kteří jsou úplně mimo jakýkoliv trh práce, i mimo ten agenturní nebo mimo tomu těch naprosto vedlejších pracovních úvazků, to jsou lidé, kteří nějakým způsobem jsou opravdu na okraji společnosti. A poté samozřejmě zase mnou zajímavě dodaná kategorie nezaměstnaných. Když jsem chtěl ukázat, že velká část vlastně prekariátu pracujících odborníků jsou zároveň potenciálně nezaměstnanými. Takže co tím chci vlastně říct, je, že ta současná sociální struktura je taková velmi fluktuující, velmi se pohybuje. Je to taková daň, nebo ne daň, ale je to prostě jeden z obrazů toho, kdy postmoderna nám říká něco celkem rozumného. Jakým způsobem je možné hovořit o, jaké jsou ty základní aspekty prekariátu? Tak, ten prekariát z hlediska zemění globálního severu, hovoří se o jeho růstu přibližně o období 25-30 let. Já už v knize z roku 1992 jsem našel zmínku o prekarizaci, tam to bylo zmíněno jako prekérní podmínky práce, takže ten pojem nějakým způsobem získává na významu postupně. V roce 2011 se vydává Guy Standing knihu, která vysloveně nese titul Prekariát. Jakým způsobem, nebo jaké jsou základní příčiny, a tím se pokusím zakončit, protože asi už nemám moc času. Tak mezi ty základní příčiny je to, že neoliberální deregulace, důraz na neoliberální deregulaci vedl vlastně ke konvergenci pracovních podmínek, nebo rozhodně vede k současnému procesu konvergence podmínek života pracujících z globálního jihu a z globálního severu. Jinými slovy, to, že vlastně lidé, a je potřeba si to podle mě říct úplně na rovinu, to, že lidé do značné míry v tom globálním severu dovolili, aby ta jejich práva byla postupně erodována tím, že třeba vítězí ve volbách strany, které ve svém programu mají jasné prvky prekarizace podmínek práce, tak vede to k tomu, že skutečně ty pracovní podmínky se zhoršují i lidem v tom globálním severu. S tím, že samozřejmě nejhůře to vždycky odnáší ty skupiny obyvatelstva, které z nějakého důvodu jsou na dně, to znamená etnické menšiny nebo ti, kteří nějakým způsobem jsou jinak znevýhodnění. Další samozřejmě obrovskou příčinou té prekarizace práce je právě ta ideologie flexibilizace, která je klíčová z hlediska působení neoliberalismu v tomto poli, tedy v poli práce nebo zajišťování vlastně života lidí. Tu flexibilitu pracovního trhu je možné analyzovat nebo vidět na několika základních rovinách. První z nich je takzvaná flexibilita numerická, kde nejde o nic jiného, než o to, že nějakým způsobem jsou vlastně
omezována práva zaměstnanců na ochranu jejich pracovní pozice. To znamená, dochází k typu různým erozím, různým podobám eroze, dejme tomu zákonníku práce, a ti lidé vlastně jsou daleko snázejí propouštění. A zároveň tím pádem je velmi jednoduché hýbat z počty zaměstnanců v současné době, nebo je takové, je to mnohem snažší, než to bylo před 20 lety. Dalším typem flexibility je ta flexibilita platová. To, že samozřejmě dochází k zmenšování jaksi reálných mest, to je také v zásadě celkem známá věc. Ale hlavně, kde to dobře standing ukazuje, je to, že se, nebo kde se dobře hodně projevuje, je nebo omezování neplatových složek odměny za práci. To znamená vlastně toho, čemu říkáme bonusy. Zatímco salariát, to tady dáte, nemám ten slide, zatímco salariát si udržuje velkou úroveň bonusů od vlastně, já nevím, nějakých zaměstnaneckých výhod přes placené mobily, placené auta a podobně, tak samozřejmě lidé v prekarizovaných vrstvách sotva udržují třeba minimum na úrovni stravenek. Další je samozřejmě jakási funkcionální flexibilita, to znamená jakýsi dlouhodobý proces, který započal v Evropě, kdy došlo k přenosu étosu zaměstnání nebo přenosu étosu práce od různých oborových sdružení, tkalců, pracujících v uhlířství, horníků a odborů k takzvanému licencování. Jo? Guy Standing ukazuje, jak ještě v 80. letech byl ve Spojených státech nějaké variantě licencování podřízen jenom jeden člověk z 20 pracujících, zatímco dnes je to jeden ze tří. To znamená, že vlastně vypadá jako drobnost, jako detail, že jenom se jako přenese to, co dřív třeba plnili ty gildy, ale vlastně se v tom ukazuje jeden ze základních prvků rozpadu zaměstnanecké identity, což pak má své důsledky pro nějaký pokus o uchopení zájmu takovéto třídy, protože vlastně ta třída, nebo respektive ty zájmy jsou těžko formulovatelné, prostě neexistuje jednotná identita. A samozřejmě dalším prvkem flexibility je to, co tady vlastně dneska už říkal můj předřečník, to znamená, že chudoba se stává jakýmsi znakem. Člověk, který je chudý, tím ukazuje, že je neschopný. Jo, neoliberální způsob vytváření subjektivity je nastaven takovým způsobem, že vytváří pocit, že lidé si zodpovídají za svůj život na pracovním trhu pouze oni, že oni pouze oni jsou těmi, kdo jsou odpovědní za úspěch nebo neúspěch. Což samozřejmě vede k dvoustrannému procesu, jednak i zvyšování mest těch, kteří jsou teda takzvaně úspěšní. Samozřejmě vede se podle mě velký boj o to, co je vlastně úspěšné. I o to se vede politický boj, jestli je to každodenní velmi obtížná práce někoho, kdo zametá ulice, anebo je to podle mého názoru mnohem jednodušší práce někoho, kdo má za úkol 2 hodiny denně strávit na golfu a další hodinu plánovat, jak bude pracovat někdo jiný. To znamená, o toto se vede vlastně spor, který dlouhodobě práce prohrává a dovoluje tím tu erozi, která vede k té flexibilitě toho pracovního trhu. Další prvek, který je strašně důležitý, už jsem ho zmínil, chybí jasný narrativ, chybí příběh, chybí něco, k čemu by lidé mohli upínat svoji identitu, myslím ti lidé, kteří jsou v tom prekariátu, nebo vlastně i na úrovni těch pracujících. To znamená, že samozřejmě to vede k tomu, že je velmi obtížná formulace nějakých politických zájmů. Potom dlouhou dobu mi bylo záhadou, proč se tak dlouho udržuje, teď dám trošku odbočku, proč se tak dlouho udržuje jako formulace politických zájmů slovo národ. Jo, že vždycky jsem se setkával hlavně třeba při jednání s odborama, že národ se nechá třeba oblbovat. Proč se vlastně používá ten pojem, že je to naprosto milný pojem, že ten národ pokrývá všechny ty vrstvy, to znamená, to je politicky, myslím, že to je zcela chybný národ. Pochopil jsem to právě teď, když teda nějakým způsobem více se analyzuje prekariát. Prostě je to náhražková věc, je to jediné, co tu je, neexistuje zatím, v tuto chvíli jsme ve stavu vytváření a otázkou je, kam se to pohne, neexistuje jasná identita toho prekariátu, protože samozřejmě, když bychom se pak bavili o tom, kteří konkrétní lidé jsou členy toho prekariátu, tak těch skupin je tam tolik, že vznikají třeba etnické rozdíly. Jo? Patří tam v České republice jednoznačně Romové, v drtivé většině jakoby z hlediska numerického, patří tam spousta lidí, kteří nejsou romského původu a kteří pracují v nějakých formách jako buď zkrácených úvazků nebo kratších smluv, třeba na rok, na 2, na 3 měsíce, na týden.
a tak dále. To znamená, že tam existuje spousta vlastně překážek k tomu tu jednotnou identitu vytvořit. Poslední prvek, který je strašně důležitý a už se objevuje v několika těch mých rocích, je přenos konkurence z firem na zaměstnance. Tohle je věc, která je klasická argumentace pravice zní, ten podnikatel se zaslouží ty vyšší odměny proto, že on riskuje na trhu. Já teda nejsem historik a osobně tam mám velké pochybnosti, že to kdy platilo. Možná, že někdy ano, ale rozhodně to neplatí dnes. Když se podíváte, jakým způsobem lidé usilují o práci třeba v pracovních agenturách, no tak to jsou lidé, kteří velmi tvrdě bojují na trhu. Než se podařilo tu konkurenci vlastně přesunout do značné míry zpěrem na zaměstnance. Doufám, že tady neudělám žádnou statistickou botu, ale když jsem hledal nějaká jasná data, která by nám ukázala prekariát, tak jediné, co jsem nalezl, a přijde mi to takové drobné naťuknutí toho tématu, je, tohle je statistika počtu obyvatel na hranici příjmové chudoby na třech úrovních 40, 60 a 70%. Pokud vím správně, nebo se pamatuju správně, tak 60% je ta vlastně klíčová, která se používá nejčastěji. A tady samozřejmě, jak tady zachytit prekariát? No domnívám se, že to, že prekariát roste, tak důkazem toho je tento řádek, kdy roste ve všech těch třech úrovních, roste počet lidí, kteří pracují a zároveň se ocitají na té dané hranici chudoby. Dokonce v letech 2009-2010 je ten rozdíl 1%, což meziročně dělá 25% nárůst meziročně. To znamená, že tohle je dle mého názoru jasný důkaz toho, že počet prekarizovaných lidí roste, že jaksi lidi, kteří pracují, ale zároveň se ocitají na určité hraně chudoby, jak si trvá. Tohle jsou jenom dodaná data za rok 2011-2012, kde zase ten nárůst je o 0,4% bodu. To znamená, ten, jako ten trend pod tou současnou neoliberální vládou je udržela, nebo se nějakým způsobem udržuje. Tak. A poslední slide zní jak dál, to je vlastně to, k čemu jsem se chtěl dostat. Co to všechno, co jsme si dneska řekli, znamená pro emancipaci, pro naši jako budoucnost. Já se domnívám, že problém prekarizace práce vytváří obrovskou sumu otázek pro tři významné klasické aktéry. Myslím aktéry, kteří nějakým způsobem se snažili artikulovat pozici pracujících k minulosti nebo lidí, kteří si vydělávají na svůj život nějakým způsobem na úrovni zaměstnání. A v zásadě ty tři klasické aktéři byly odbory, politické strany a občanský sektor nebo veřejný sektor, který není třeba tak starší, je mladší, ale i ten samozřejmě existuje. A jaké otázky to klade před tyhle subjekty, nebo před tyhle aktéry? Těch otázek je mnoho, velkou část z nich bych nechal možná radši do diskuze, taky protože nemám čas. Ale hlavně bych chtěl říct, že se domnívám, že ty subjekty, které na to neodpoví, tak nedokáží dál existovat. A to se týká hlavně těchto zmíněných dvou. Myslím, že před odbory a tam jenom jako v jednom jediném případě zkusím navrhnout sám věc, kterou si myslím, že by odbory měly nějakým způsobem zohlednit ve své budoucí práci. Je to, že samozřejmě v momentě, kdy odborové hnutí je fragmentované do spousty odborových svazů podle profesí, tak v situaci, kdy si uvědomíme, že profese už není stabilní, identifikující znak pro člověka, že s velkou pravděpodobností velká část lidí tu svoji profesi v životě změní, to znamená, že ta jeho identita musí být formulována jinak. Samozřejmě těch možností je veliká řada, nebo velké množství, jakým způsobem jinak formulovat. Jedna z nich je jít o úroveň výš a říct si, že přece k té identitě stačí právě ta pozice pracujícího, nebo pracujícího, který třeba toho času není zaměstnán, ale je rozhodně tím, kdo bude pracovat. To znamená, že podle mého názoru, a to jenom jako vklad do diskuze, například odbory by měly rozhodně uvažovat o tom, že vytvoří nějakou platformu, kde budou schopni oslovit všechny ty skupiny prekarizované. To znamená OSVČ, nezaměstnané a marginalizované skupiny. Děkuji za slovo.